Dobrý den, jmenuji se doktor Samo Kreft. Jsem profesorem na Farmaceutické fakultě v Lublani ve Slovinsku. Zde na Farmaceutické fakultě se již více než 25 let zabývám léčivými rostlinami a 15 let jsem byl členem výboru pro rostlinné léčivé přípravky při Evropské lékové agentuře. Léčivé rostliny mě zajímají proto, že propojují mnoho různých oblastí výzkumu, botaniku, chemii, medicínu, ale i etnologii a historii. A jedle bělokorá je jednou z mých nejoblíbenějších rostlin ke zkoumání. Mé výsledky o těchto a dalších rostlinách jsou publikovány ve více než 100 vědeckých článcích a více než 100 článcích populárně naučných. Jsem také editorem a spoluautorem několika knih, například Moderní fytoterapie, kterou vidíte vlevo, a knihy Doplňky stravy vpravo, kterou vydalo známé nakladatelství Elsevier. A nyní se věnujme tomuto konkrétnímu stavu. Všichni jsme se s tím už setkali. Dojíte velké jídlo plné sacharidů. O hodinu později pocítíte náhlý propad energie. No řekněte, zní to povědomně? Pravděpodobným viníkem je vzestup hladiny cukru v krvi. Koncentrace krevního cukru se stává velmi vysokou. Kolísání hladiny cukru v krvi je velmi časté a může k němu dojít i bez našeho vědomí. Umět řídit hladinu cukru v naší krvi je však nezbytné. To proto, že hladina cukru v krvi má obrovský vliv na naše zdraví a vitalitu. Co je to tedy krevní cukr neboli glukóza a jak v těle funguje? Glukóza je hlavní cukr, který se nachází v našem krevním oběhu a dodává tělu energii. Je výhradním zdrojem energie pro náš mozek a důležitým zdrojem pro svaly. Mozek tedy může využívat pouze glukózu a ostatní orgány mohou využívat také, řekněme, tuk a tak dále. Ale i glukóza je důležitá, ale nejdůležitější je pro mozek. Po jídle se sacharidy, jako například škrob, rozkládají na glukózu, protože škrob se skládá z mnoha spojených molekul glukózy. Poté, co se glukóza uvolní do krevního oběhu, naše slinivka břišní produkuje hormon zvaný inzulín. A tento hormon umožňuje, aby se glukóza dostala do našich buněk a ty ji mohly využít k výrobě energie. V ideálním případě je uvolňování glukózy ze střeva pomalé a probíhá souběžně s jejím využitím v našem mozku a svalech. Takže, jak se dostává ze střeva do krve, jde již ve stejnou dobu z krve do našich orgánů. To je ideální stav, ale ve skutečnosti může dojít ke značnému kolísání hladiny cukru v naší krvi po konzumaci některých potravin, jako jsou rafinované sacharidy, například bílá rýže, bílý chléb a těstoviny, škrobnatá zelenina, jako jsou brambory, sladké brambory, kukuřice, sladkosti a cukrovinky, ochucené nápoje, káva a čaje. Při konzumaci těchto potravin se tedy hladina cukru v krvi výrazně zvýší, takže jeho koncentrace je mnohem vyšší, než jsme schopni v danou chvíli využít. Když množství glukózy v našem krevním oběhu příliš stoupne, může to mít za následek tzv. skok krevního cukru. Po něm pak následuje náhlý pád nebo náhlý pokles hladiny cukru v naší krvi. Tento cyklus vzestupů a pádů cukru v krvi jako na horské dráze je pro naše tělo škodlivý a může mít zásadní vliv na to, jak se cítíme. Výkyvy hladiny cukru v krvi mohou být škodlivé. Vysoké koncentrace glukózy mohou být škodlivé pro naše cévy, oči, ledviny a nervy. A také nízké koncentrace glukózy mohou způsobit, že se budeme cítit méně energičtí a méně soustředění. Můžeme se cítit více unavení, vyčerpaní a pomalí v průběhu celého dne. Může to negativně ovlivnit naši náladu a způsobit, že se budeme cítit více podráždění nebo nevrlí. Pro naše tělo tedy nejsou dobré ani vysoké, ani nízké koncentrace, proto musí být pokud možno stálá koncentrace někde uprostřed. Při nízké koncentraci glukózy můžeme pociťovat větší chuť na jídlo, zejména na sladké, což může poškodit naši schopnost udržet si zdravou váhu. A pokud není správně udržována, mohou tyto neustálé vzestupy a poklesy naší hladiny cukru v krvi skutečně vést k nezdravému stavu v těle a časem k vážným zdravotním problémům. Je to proto, že pravidelné výkyvy hladiny cukru v krvi více zatěžují naše životně důležité orgány a systémy a nutí je pracovat ještě usilovněji. Například opakovaná nerovnováha hladiny cukru v krvi může zatěžovat naši slinivku břišní a poškozovat její schopnost snižovat hladinu glukózy v krvi. Slinivka je důležitá, ale pokud je přetížená, může se poškodit. To nás může vystavit vyššímu riziku vzniku inzulínové rezistence a vést k metabolickým zdravotním problémům. To, že cukr prudce stoupá, může také ovlivnit náš celkový tělesný metabolismus a vést k nežádoucímu přibývání na váze. Vysoká a nadměrná hladina cukru v krvi zatěžuje naše cévy a následně způsobuje jejich stuhnutí. To může negativně ovlivnit naše kardiovaskulární zdraví a přispět ke kardiovaskulárním problémům. Pokud tedy cévy nepracují dobře, nemůže dobře pracovat ani srdce z dlouhodobého hlediska. Vysoká nebo zvýšená hladina glukózy v krvi může také negativně ovlivnit náš mozek a mozkové funkce. Některé studie ukazují, že tyto nerovnováhy jsou spojeny se sníženou mozkovou funkcí a zvýšeným rizikem kognitivních zdravotních problémů. Jak vidíte, hladina cukru v krvi má široký dopad na naše celkové zdraví a vitalitu. Hraje zásadní roli ve funkci mnoha různých oblastí a systémů v těle, ovlivňuje vše od naší energie přes náladu až po kardiovaskulární zdraví a kognitivní funkce. Jak si tedy dokážete představit? Naše schopnost správně regulovat hladinu glukózy a předcházet výkyvům a pádům cukru v krvi je pro optimální pohodu nesmírně důležitá. Podle mého názoru je udržování rovnováhy cukru v krvi jednou z nejdůležitějších věcí, které můžete udělat, abyste zůstali zdraví a udrželi své tělo v nejlepší kondici. Dobrou zprávou je, že doplňky stravy vám s tím mohou do značné míry pomoci. Právě proto jsme vytvořili Metaboost. Metaboost od společnosti NHT Global je nový fascinující doplněk stravy určený k podpoře zdravé hladiny cukru v krvi a k obnovení přirozené rovnováhy vašeho těla. Jedná se o unikátní veganskou recepturu, která byla speciálně vytvořena s důrazem na účinnost pro udržení zdravější a stabilnější hladiny cukru v krvi v těle. Kombinuje účinné složky nalezené v přírodě, které vám pomohou lépe řídit hladinu cukru v krvi v normálních hodnotách nebo bez výkyvů a poklesů a přerušit nezdravé cykly prudkých nárůstů a pádů krevního cukru, abyste mohli zůstat každý den zdraví, plní energie a soustředění. Hlavní složkou, nikoli však jedinou, tohoto přípravku je pozoruhodný a vědecky ověřený extrakt z jedle bělokoré zvaný Belinal. Jedle bělokorá je ten vysoký stálezelený strom, který možná znáte jako vánoční stromek. Oblíbená jedle, přezdívaná také princ jehličnanů, je v severské kultuře odedávna uznávána jako symbol života. My jedli stříbrnou získáváme ze Slovinska, kde jsou horské lesy dosud z velké části nedotčené a neporušené. Slovinsko je země ve střední Evropě a máme zde 37% chráněných území. Je zde plno přírodních parků, oblastí 2000 a tak dále, dalších forem ochrany a 71% chráněných oblastí tvoří ve Slovinsku lesy. Právě v tomto nedotčeném prostředí rostou opravdu velké stromy divoce a přirozeně daleko od znečištění a rostou bez použití pesticidů nebo chemikálií. Tyto velké a odolné stálezelené stromy mají ochranné vlastnosti, které jim umožňují nejen přežít, ale i prosperovat. Náš tým z farmaceutické fakulty zjistil, že větve jedle bělokoré obsahují zvláštní směs rostlinných metabolitů. Abychom je získali ve formě extraktu, ručně sbíráme větve pouze z pravidelné sklizně a při extrakci používáme pouze čistou vodu, takže pro tento produkt není pokácen žádný strom, musíme tedy použít větve ze stromů, které se kácejí pro nábytek, průmysl a podobně. Takže pro tento doplněk stravy nedochází k žádnému dalšímu poškozování přírody. Díky extrakci vodou tak vzniká ultračistý extrakt vysoké kvality, který je bohatý na živiny a pochází z ekologických a udržitelných postupů. Jako vědec a výzkumník na univerzitě v Lublani jsem zasvětil svou kariéru studiu této zajímavé složky. Belinal je název pro tento extrakt z jedle bělokoré. Posledních 15 let jsme se s mým týmem věnovali rozsáhlému výzkumu Belinalu ve snaze lépe porozumět jeho mechanismům a úžasným přínosům, které může přinést našemu zdraví. Jednou z věcí, které jsme zjistili, je, že Belinal má bohatou koncentraci polyfenolů. Co jsou polyfenoly? Polyfenoly jsou sloučeniny rostlinného původu, které jsou dobře známé pro své přínosy pro lidské zdraví. Polyfenoly mají silnou antioxidační aktivitu, která je klíčová pro ochranu našeho těla a buněk před škodlivými volnými radikály a toxiny. Antioxidanty jsou jednou z nejdůležitějších obranných látek v našem těle v boji proti účinkům stresu a stárnutí. A některé studie prokázaly, že mohou být dokonce spojeny s nižším rizikem vzniku zdravotních problémů v průběhu času. Náš výzkum doposud identifikoval více než 36 různých druhů prospěšných polyfenolů přítomných v tomto extraktu. A co víc, zjistili jsme také, že Belinal má lepší aktivitu při odstraňování volných radikálů než jakékoliv jiné světově uznávané antioxidanty. Ve studii in vitro, kterou jsme provedli, se ukázalo, že antioxidační aktivita Belinalu je vyšší než například u resveratrolu, dvakrát vyšší než antioxidační aktivita vitamínu E a téměř 4krát vyšší než u zeleného čaje, který je také známý jako silný antioxidant. Belinal je však ještě 4krát lepší. V rámci své působivé antioxidační aktivity poskytuje Belinal silnou a účinnou ochranu proti volným radikálům a oxidačnímu stresu. Na rozdíl od mnoha jiných výtažků z jedle bělokoré, které se vyrábějí z kůry, Belinal používá jako výchozí materiál větve, zejména vnitřní část zvanou hardwood. Hnědá část na obrázku obsahuje vysokou koncentraci polyfenolů a jejich molekuly jsou menší, a tudíž se v našem těle lépe vstřebávají ve srovnání s antioxidanty z kůry. Kůra je vnější tkáň rostliny a je vystavena vlivům prostředí, a proto se polyfenoly v kůře oxidují a polymerizují a stávají se méně účinnými, zejména se hůře vstřebávají v našem těle. Také náš další výzkum ukázal, že Belinal prokazatelně poskytuje podporu pro řízení hladiny glukózy v krvi a pomáhá udržovat zdravou a normální hladinu cukru v našem těle. Provedli jsme randomizovanou dvojitě zaslepenou placebem kontrolovanou klinickou studii, která prokázala, že Belinal má schopnost ovlivňovat postprandiální glykemickou odpověď. Co to znamená? Postprandiální znamená po jídle. Glykemická odpověď je tedy vědecký výraz pro koncentraci cukru v krvi, tedy schopnost snížit glykemický index v jídle. V této studii konzumovali zdraví účastníci Belinal po konzumaci standardního jídla obsahujícího škrob a byli schopni snížit glykemický index svého jídla o 35% ve srovnání se skupinou s placebem. Pokud tedy byl podáván bílý chléb s přípravkem Belinal a bílý chléb s placebem, byl glykemický index s Belinalem o 35% nižší, což je velmi dobré. Tyto výsledky ukazují, že Belinal dokáže snížit nebo oddálit vstřebávání glukózy, což vede ke snížení skokových změn hladiny glukózy v krvi. Zvýšení je méně výrazné a v důsledku toho je zátěž našeho organismu díky výkyvům glukózy nižší. Protože vysoká koncentrace není dobrá. Pamatujte, že může poškodit mnoho orgánů. Ale přísun energie a pocit sytosti se prodlouží, protože vstřebávání je pomalejší. Nižší výkyvy glukózy a nižší zátěž pro slinivku břišní, pro orgán, který uvolňuje inzulín. Výsledky naší studie byly publikovány v odborném lékařském časopise Pharmacy, a Renewed International Journal. Belinal je úžasná složka podporující zdraví, která je postavena na více než 2 desetiletích vědeckého výzkumu. Přináší prokazatelné výhody pro podporu řízení hladiny glukózy v krvi a je chráněna 3 patenty. S Metaboostem máte možnost využít všech těchto inovací pro podporu svého zdraví a pohody. Jako doplněk k extraktu z jedle bělokoré obsahuje Metaboost také další zajímavé složky podporující zdraví pro dobře vyvážený a synergický komplex. Tyto složky jsou navrženy tak, aby dále prospívaly kontrole hladiny cukru v krvi v těle a poskytovaly další podporu zdraví. Jaké jsou tedy tyto další složky v přípravku Metaboost, kromě přípravku Belinal? První z nich je výtažek ze skořice. Skořice je chutné koření, které milují lidé na celém světě, ale ve skutečnosti je to mnohem víc. Výzkumy ukazují, že skořice podporuje zdravou regulaci hladiny glukózy v krvi a může pomáhat udržovat hladinu triglyceridů již v normě. Triglyceridy, to jsou typy tuků, které putují v naší krvi. Kromě glukózy je lze normalizovat také. Druhou složkou je životně důležitý koenzym Q10. Koenzym Q10 je silný antioxidant, který prokazatelně podporuje zdraví mozku a srdce. A my používáme ochrannou známku formy koenzymu Q10, která má vynikající biologickou dostupnost. Lépe se tedy vstřebává ze střeva do krve. To je to, co znamená slovo biologická dostupnost. Takže speciální forma koenzymu Q10, která se nazývá Q10 Vital. Další složka. Přípravek obsahuje také extrakt ze sladké bazalky, který podporuje rovnováhu cukru v krvi a pomáhá tak udržovat hladinu cukru v krvi v normě. Stejně tak sladká bazalka podporuje také zdravou hladinu cholesterolu v těle, tedy další složka v krvi, která musí být kromě cukru v normě. Další složkou je extrakt z borůvek. Borůvka podporuje metabolismus glukózy a také poskytuje nutriční podporu pro naše kognitivní schopnosti a kardiovaskulární zdraví, tedy pro mozek a pro srdce. A pak je tu extrakt z šípku. Šípek podporuje kardiovaskulární a metabolické funkce. V neposlední řadě přípravek obsahuje černý pepř, extrakt z černého pepře, tedy koncentrovanou formu, která zlepšuje biologickou dostupnost všech dříve zmíněných složek, takže zlepšuje, jak se všechny složky mohou dostat ze střeva do krve. Zlepšuje tak vstřebávání těchto prospěšných živin naším organismem. V přípravku Metaboost jsme tyto dílčí složky spojili do jediného doplňku stravy, který vám poskytne to, co potřebujete, abyste zůstali zdraví a plní energie. Pojďme si nyní rychle shrnout jeho klíčové výhody. Za prvé, udržuje zdravou hladinu cukru v krvi již v normálním rozmezí bez výkyvů a poklesů. Tím, že Metaboost pomáhá podporovat vyváženější hladinu cukru v krvi, usnadňuje vám vyhnout se prudkým výkyvům hladiny cukru v krvi, udržuje vaši energii a soustředění stabilnější a kontrolovanější po celý den a udržuje chutě na jídlo na uzdě. Dále podporuje váš metabolismus. Metaboost poskytuje silnou nutriční podporu, aby váš metabolismus pracoval co nejlépe a může také podpořit zdravější hmotnost. Metaboost také podporuje zdraví kardiovaskulárního systému. Chrání a zabezpečuje zdraví a funkci vašeho kardiovaskulárního systému, aby vám podpořil zdravější srdce. Poskytuje podporu mozku a kognitivních funkcí tím, že vám pomáhá udržovat zdravou hladinu cukru v krvi. Metaboost vám poskytuje širokou škálu podpory, která pomáhá chránit zdraví vašeho mozku a podporuje zdravé kognitivní funkce. A v neposlední řadě je Metaboost dodáván ve veganském složení, které je určeno pro každodenní užívání. K využití všech těchto skvělých výhod vám stačí pouhé 2 kapsle Metaboostu denně zapít vodou. Pro dosažení nejlepších výsledků doporučuji užívat je chvíli před 2 hlavními denními jídly. Záleží na tom, pro někoho jsou 2 hlavní jídla snídaně a obědy. Pro někoho jsou 2 hlavní jídla oběd a večeře. Takže 2 hlavní jídla, ta nejkaloričtější, můžete užívat s Metaboostem. Jen připomínám, že produkty NHT Global neléčí ani nepředcházejí nemocem. A pokud máte nějaké již existující onemocnění nebo v současné době užíváte léky na předpis, nezapomeňte se před zavedením jakýchkoliv nových doplňků do svého zdravotního režimu poradit se svým osobním lékařem. Nezapomeňte, že vyvážený organismus začíná vyrovnanou hladinou cukru v krvi, ať už si to uvědomujete nebo ne. Každý z nás byl již někdy vydán na milost a nemilost prudkým výkyvům a pádům horské dráhy krevního cukru. S přípravkem Metaboost od společnosti NHT Global však můžete podpořit optimální zdraví krevního cukru a obnovit přirozenou rovnováhu svého těla. Nejenže vám pomůže vyhnout se nezdravým výkyvům, abyste byli každý den plnější energie a soustředěnější, ale také podporuje váš metabolismus a chrání mozek a kardiovaskulární zdraví, čímž optimalizuje vaše celkové zdraví. A využívá inovativní klíčové složky, podpořené vědeckými poznatky a výzkumem, které podporují jeho účinnost. Je to skutečně prvotřídní receptura po všech stránkách a poskytuje důležitou výživu, kterou potřebujete k dosažení maximální rovnováhy a vitality ve vašem zdravém životním stylu. Jsme velmi rádi, že vám můžeme představit tento neuvěřitelně silný nový nástroj. Ať už vedete aktivní životní styl, nebo hledáte další podporu svého metabolismu, kardiovaskulárního systému, zdraví nebo kognitivních funkcí, je rozhodně skvělou vzpruhou zařadit Metaboost do svého denního režimu bez ohledu na to, kde se právě nacházíte na své osobní cestě za zdravím. A my se nemůžeme dočkat, až si vyzkoušíte úžasné výhody, které může přinést vašemu zdraví a vitalitě. Děkuji. Moc děkuji doktoru Kreftovi za vaši prezentaci. A abych to shrnula jen ve zkratce, vyvážené tělo začíná vyrovnanou hladinou cukru v krvi. Dobře, doktore Krefte, máme jednu otázku. Je možné prášek rozmíchat v nějakém nápoji, pokud máte potíže s užíváním tablet nebo pilulek? Ano, je to možné. Ale pokud budete tento výrobek otevírat, nedivte se, že v něm budou různé granule. Nemusí se jednat o prášek, ale o granule. Takže se nenechte překvapit složením. Nemusí se to moc dobře míchat, ale můžete to přidat do nějakého nápoje. Buďte si však jisti, že spolknete vše, co jste do něj dali. Dobře, děkuji. Máme další otázku. Zde se ptají, zda je v jedli bělokoré nějaký jed? Ne, jedle bělokorá se tradičně hojně používala. Větve tohoto stromu se tradičně používaly nejen ve Slovinsku, ale v mnoha částech světa. Vím, že v Kanadě se z větví vařilo pivo. Zřejmě má také nějaký škrob, jinak by nebylo možné pivo vyrobit, ale toto tradiční používání je jedním z důvodů, proč se domníváme, že v něm nejsou žádné škodlivé složky, ale druhým důvodem je, že jsme provedli analýzu a žádné jsme nenašli, ale kombinace obou dva přístupů. Tradiční používání a analýza je tedy to, co nám dává velkou jistotu, že v jedli stříbrné nejsou žádné toxické složky. Byl Metaboost testován na lidech s nízkým metabolismem? Nejsem si jistý, co přesně se rozumí nízkým metabolismem, ale byl testován u pacientů s cukrovkou. Zlepšilo jim to hladinu cukru v krvi, ale nejen po jídle, ale všem už ráno před prvním jídlem byla hladina cukru v krvi nižší, takže zdravější. A také jejich potřeba inzulínu byla po dlouhodobém užívání Belinalu nižší. Doktore Krefte, další dotaz. Prodlužuje se nějakým způsobem vstřebávání glukózy nebo se glukóza vstřebává přímo? Pokud bychom jedli čistou glukózu, pak bychom asi opravdu nedokázali zpomalit vstřebávání. Ale ve většině případů jíme škrob, což je molekula složená z mnoha spojených glukóz a v tomto případě Belinal trávení zpomaluje. Jak se tento škrob rozkládá na glukózu. Tvorba glukózy v našem střevě se tedy zpomaluje a následně se zpomaluje i vstřebávání. Takže v důsledku této nižší rychlosti trávení. Ale ne přímo. Pokud byste jedli glukózu, čistou glukózu, pravděpodobně by to na vstřebávání nepůsobilo. Ještě jedna otázka. Jak tělo reaguje na Metaboost, pokud máte snadno podrážděná střeva nebo žaludek? Belinal nespůsobuje velké podráždění, protože není vyroben z jehličí. Jehličky jedle bělokoré jsou velmi aromatické a mohly by být pro některé lidi také dráždivé. Ale koncentrace těchto aromatických látek je v Belinalu velmi nízká. Má vysokou koncentraci antioxidantů, ale nízkou koncentraci aromatických látek, takže nespůsobuje žádné podráždění. I ostatní složky jsou známé jako potravinářské přísady. Takže naše běžné potravinové složky jen v koncentrované formě, takže by neměly způsobit podráždění. Ale vždy mohou existovat někteří individuální, velmi citliví jedinci. Takže nikdy nemůžeme říci, že to nemůže způsobit nějaké podráždění pro některé velmi vzácné případy. Ale každý to musí vyzkoušet. Pro ty, kteří mají nízkou hladinu cukru v krvi, jak je to ráno? Říkal jste něco o tom, že ráno je nižší hladina cukru v krvi? Můžete to prosím vysvětlit? Ano, k tomu, aby se ráno snížil cukr v krvi, musí existovat jiný mechanismus. Prostě zpomalení. Trávení škrobu nemá na ranní glykémii žádný vliv. Takže tento mechanismus je jiný. Působí na všechny orgány v našem těle, ale především na tukovou tkáň, svaly, játra, aby byly méně odolné vůči inzulínu. Každý člověk má nějaký přirozený inzulín, i když je diabetik, ale tento inzulín u diabetiků nestačí, protože periferní tkáně jsou vůči inzulínu rezistentní, nereagují tak, jak by měly, ale Belinal je činí lépe reaktivními. Takže toto je mechanismus, jak se cukr ráno lépe reguluje s Belinalem než bez něj. Ale cukr v krvi ráno nemůže klesnout příliš nízko, i s Belinalem to naše tělo nikdy nedovolí, aby cukr klesl příliš nízko, protože máme jiné mechanismy, jiné hormony. Jak byste popsal tento produkt jednou větou někomu, kdo o něm slyší poprvé? Jaký je jeho největší přínos? Největším přínosem je zabránit obrovským výkyvům glukózy po jídle a pak tím chráníte celé tělo, které mohou tyto výkyvy poškodit, pokud se objevují velmi často. Moc vám děkuji za vaše odpovědi a za vaši prezentaci a za to, že jste tu dnes byl s námi. Chci jen zmínit, že máme tento speciální balíček 3 balení Metaboost za 99 eur. Ten je nyní k dispozici ve vašem online obchodě. Takže pokud chcete vyzkoušet tento úžasný nový doplněk, můžete to udělat hned teď.